Tommy bývá doma ze školy brzy a nemá klíč. Vaše uklízečka nemá klíč. Sestřenice Rachel z venkova zapomněla klíč doma. Naštěstí soused z vedlejšího domu nikdy klíč neměl. Tommy bude doma brzy. Je dobré vědět, že na babičku je vždy spolehnutí. Tedy téměř vždy. Ale pozor, kdo vlastně potřebuje klíč? S novým elektronickým zámkem Enter se o klíče starat nemusíte. Nemusíte čekat doma či dělat si starosti s klíči záložními. Protože Enter dělá z vašich obyčejných dveří super chytré dveře. Enter odemkne pouze tomu, koho doma chcete. Se smartphonem, za pomoci otisku prstu, dálkovým ovladačem nebo bezdrátovou klávesnicí. Takže lidé, které chcete udržet mimo váš dům, zůstanou venku. Revoluční uzamykací systém jednoduše nainstalujete na každé dveře. Dává vám plnou kontrolu a plné zabezpečení. A samozřejmě můžete stále otevírat dveře svým běžným klíčem. Není to jen zábavné. Nový Enter Lock. Vstupte do světa nových chytrých dveří.